Ahoj všichni, dnes si dáme rozjasňující make-up. Jako první použiju Bioderma Perfektur, je to skvělý podklad pod make-up, takhle si ji pěkně dám na ruku. A pěkně ji aplikuju všude, protože ona je i krásně rozjasňující, krásně tu pleť zhydratuje a jak už jsem říkal, tak je to perfektní make-up. Teda ne make-up, ale perfektní podklad pod make-up. Tak, trochu počkáme. Tak a teď budu aplikovat Match Perfection Make-up, který je takový krásně lehký a potřebuju tu pleť nějak sjednotit. Tak hlavně nezapomeneme všude pořádně rozetřít a zapracovat. Ale dávám jenom v tenké vrstvě, ne žádné úplně obří vrstvy, protože si myslím, že to pak není až moc dobrý, když se dá velká vrstva a navíc budeme dávat plno rozjasňovačů. Tak, teďkon budu aplikovat Annabelle Minerals, je to vlastně jejich rozjasňující make-up, který trošku obsahuje takové třpitky a já ho aplikuji normálně štětcem na pudr, jenom v tenké vrstvě, jako kdybych si normálně zapudrovával vlastně make-up tekutý, tak aby to trošku i rozjasnilo tu pleť, ale ne úplně nějak extrémně přehnaně. A teďkon budu aplikovat bronzer, vemu tenhle ten matný od Sleeku, je teda takovej trošku teplejší odstín a udělám vlastně jenom takové kontury. Vezmu na to štětec vlastně tady ten, který vidíte od Zoevy, který je hodně multifunkční a dá se použít na spoustu věcí. Sice to vypadá teď trošku jako, že tam mám flek, ale ve finále to ve skutečnosti to tak úplně nebylo. Pořádně to rozetřu dostracena. Trošku to přeháním s tím make-upem, protože, nebo i celkově s tím bronzerem, protože dnešní make-up je taková spíš jako challenge, kde vlastně čím víc rozjasňovače, tím lépe. Tak nezapomenu si čelo taky pořádně bronzovat a vlastně i lícní kosti nebo ve spod vlastně hlavy. Ne lícní kosti, ale čelisti. Tak, ale protože se mi zdálo, že to mám moc ostrý, tak jsem ještě vzal make-up, teda štětec od make-upu. Teďkon aplikuju rozjasňující korektor. Je to teda korektor, který až tak extrémně nezakryje tu pleť, ale spíš tak pěkně projasní. Takže to aplikuju jakoby místo rozjasňovače vlastně i třeba na nos. Takhle vlastně klasicky pod očima, jenom na rozjasnění toho očního okolí. On je tenhle ten korektor strašně lehoučký a krásně se s ním pracuje a opravdu krásně jenom tu pleť rozjasní. Teď si dávám ještě takhle vlastně pod ty lícní kosti, pod ten bronzer. A teďkon to všechno rozpracuju. Já rozpracovávám korektory většinou prstama, moc štětce nepoužívám, nemusím to. Lepší podle mě nástroj jsou prostě prsty, že i lépe se to zapracuje do té pleti. Tak akorát na tom čele vlastně a pod těmi lícními kostmi tam to zapracovávám štětcem od make-upu nebo štětcem, který jsem měl na make-up. A teď použiju nový, je to takové trio bronzer od Rimmelu a smíchám všechny tři barvy a zase použiju ten štětec na pudr a tak jemně jenom vlastně třeba místo pářenky, ale spíš jakoby bronzer,
si jemně i orámuju vlastně obličej tím bronzerem, on je takový s leskem, takže to je teď v tomto videu žádoucí. Teď můžete vidět další bronzer, ten je od Michaela Korse, je taky s jemným šimerem, ale hodně jemňonkým a vlastně udělám to samé jako s tím předchozím rimelem. Teď použiju takovejhle blok, který obsahuje spoustu stínů, které jsou hodně rozjasňující, jsou to spíš rozjasňovače a aplikuju to úplně skoro všude, hlavně vlastně pod oči, pak normálně klasicky, jak se dává rozjasňovač nad lícní kosti, na nos, aby všechno bylo pořádně hodně rozjasněné a čím víc, tak tím líp. Musím říct, že jsem se ještě trošku držel, že jsem to nepřeháněl až tolik, protože už tak ve skutečnosti se mi to zdálo docela hodně, ale takhle to moc nevypadá. Tak a teď použiju rozjasňovače z paletky Sleek, které jsou úplně perfektně pigmentované, to aplikuju takhle přímo jenom tam, kde má být rozjasňováč. A vlastně míchám většinou takový ten oranžový odstín s tím bílým. Až jsem se trošku lépe teď použiju, jediný, který tam je krémový rozjasňováč a ten použiju takhle jenom na nos, který je takový jemnější, ale když ho dáte ve větší vrstvě, tak je docela hodně intenzivní a je to takovej fakt jako shine. Až jsem se z toho úplně lekl, jo? Když jsem to viděl, když jsem se viděl v zrcadle, jak se to všechno tak nějak blejská. Takhle v tom videu to vůbec nejde vidět. Ale ve skutečnosti to byl fakt lesk jako blesk. Tak a usoudil jsem, že ještě musím dát rozjasňovač nad lícní kosti, že tam dám ještě ten krémový. Teď jdu na oči a použiju tenhle ten zlatý stín od L'Oréalu, který je úplně perfektní, takový stlačený pigment a já ho aplikuju normálně na pohyblivé víčko, štětcem plochým. Jenže právě protože se mi to zdálo, že to není až tak intenzivní, že ten štětec nenabere tolik toho pigmentu zlatého, tak jsem se rozhodl, že to tam ještě aplikuju klasicky prstama. Tak, teďkon vlastně na zjemnění nebo na vykonturování toho očního okolí použiju tady tu paletku od Flormaru a použiju od Flormaru a použiju mícháním vlastně dvou hnědých odstínů, jenom ohyb oka a trošku vlastně stmavení ještě vnějšího koutku, aby to tomu oku trochu dalo takovou tu plastičnost a nebylo to jenom jednolité zlaté víčko. Tak ještě do spodního koutku vnějšího trošku protáhnu. Teď si navlhčím štětec růžovou vodou a řekl jsem si, že si tam dám ještě pigment, tak jsem použil takový krásně stříbrno-zlatý od Inglotu, který vlastně aplikuju do vnitřních koutků a trošičku ještě i na víčko spodní, tak i vnější. Tak, teď jdeme na řasy, já použiju mou nejoblíbenější řasenku od Oriflame, která má takový krásný silikonový kartáček, s kterým se krásně dostanete až ke kořínkům řas. Tak a jdeme na rty, já jsem použil tady tu krémovku od Avonu a je to fakt taková nude barvička, jenom taková jemná, že pomalu skoro na těch rtech ani nejde vidět. Ona je trošičku světlejší než teda mý rty.
a ještě přesto dám krémový rozjasňováč. Když už jsme u toho lesku, tak aby to bylo pořádný shine. Akorát se mi zdálo, že je to málo, tak jsem ještě použil fialový ten sypký, který je opravdu, ale opravdu nejvíc pigmentovaný snad ze všech čtyř, které v palece jsou. Tak, no a takhle to hotovo. Tak doufám, že se vám to líbí.